Jak bys si ohodnotil outfit tohohle chlapce? 1 až 10. Vidím Jordan 4, nelíbí se mi, že má ponožky nahoře, to je takový, nevím, kinu by mohl mít na sobě, je to takový divný. 6 z 10 si myslím. A jak bys si ohodnotil svůj dnešní outfit? Můj dnešní, tak Air Force je klasika bílý, pak džíny, nevím, jsem vytáhl víc co z domova. Tričko Tupac, musí být. Prada ledvinka k džínám a kabelka přítelkyně, taky si myslím, že je dobrý. Takže Solidní. solidních podle mě 8 z 10. A myslíš, že lidi budou souhlasit? Doufám, že jo, doufám, že jo. Mohl bys ohodnotit outfit tohohle chlapce? Tak 7 z 10. Ohodnotil svůj vlastní outfit dneska a kolik bys mu Dneska? dal? Taky takových 7, 8. Chce to ještě někdo? Pojď ty vole, ty jsi Chceš? Mohl bys si ohodnotit outfit této holky 1 až 10? Hele, tak 5 z 10 za mě. 5 z 10? Super. A jak bys si ohodnotil svůj dnešní outfit? Tak můj dnešní outfit bych ohodnotil jako tak 8 z 10, protože jsem se vyfikl jako na maturák a přijde mi to jako docela dobrý. Solidní.